pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 886, linie R18, dopravce České dráhy, dostanete Praha Vršovice s odjezdem 17 hodin 10 minut, bude o 120 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, rychlík číslo 886, linie R18, dopravce České dráhy, dostanice Praha Vršovice s odjezdem 17 hodin 10 minut, z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LTE číslo 1258, dopravce Leo Express ze stanice Barviná, hlavní nádraží, s příjezdem 17 hodin 28 minut, bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The train LD number 1258 operated by Leo Express from Barviná, Lovinádraží, arriving at 17:28 is delayed by 90 minutes. The delay may change. Vlak Eurocity číslo 114, linky S1, dopravce České dráhy, dostanice Praha Vršovice s odjezdem 17 hodin 40 minut, přijede v nástupišti číslo 2, jižní část. The Eurocity train number 114 service EX1 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 17:14 will arrive at platform number 2 south section. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 114, linky S1, dopravce České dráhy, dostanice Praha Vršovice s odjezdem 17 hodin 40 minut, bude o 110 minut opožděn. Ohlášená doba opoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 114 service EX1 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 17:14 is delayed by 110 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1014, dopravce RegioJet ze stanice Avířov s příjezdem 18 hodin 7 minut, bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1014 operated by RegioJet from Avijov arriving at 18:07 is delayed by 90 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 411, dopravce Leo Express, dostanice Bohumín s odjezdem 18 hodin 0 minut. Bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please, delay announcement. The train LB number 411 operated by Leo Express to Pakovice, Hlavnínádraží, Olomouc, Hlavnínádraží, Přerov, Ostrava, Svinov, Ostrava, Hlavnínádraží, and Bohumín departing at 1800 is delayed by 80 minutes. The delay may change. Prosím pozor. Vlak Intercity číslo 504, linky X6, dopravce České dráhy, dostanice Plzeň hlavní nádraží, Chem a Karlovy Vary s odjezdem 18 hodin 35 minut,
vlaku vlak LGD číslo 1034 dopravce RegioJet ze stanice Wien Hauptbahnhof s příjezdem 18 hodin 37 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1034 operated by RegioJet from Wien Hauptbahnhof arriving at 18:37 is delayed by 20. Prosím pozor, hlášení o službě vlaku. Vlak RG číslo 1034 dopravce RegioJet ze stanice Wien Hauptbahnhof s příjezdem 18 hodin 37 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1034 operated by RegioJet from Wien Hauptbahnhof arriving at 18:37 is delayed by 20 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurostyper číslo 124 Linky X 2 do Praxe České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 18 hodin 40 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The EuroCity train number 124 service EX2 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 18:14 is delayed by 40 minutes. Už nám nějaký rozeček dával tam. Prosím pozor, hlášení o službě vlaku. Řízení číslo 942 linky R10 dopravce České dráhy ze stanice Hradec Králové hlavní nádraží s příjezdem 18 hodin 43 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o službě vlaku. Vlak Supercity číslo 504 dopravce České dráhy ze stanice Ostrava hlavní nádraží s příjezdem 18 hodin 19 minut bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The Supercity train number 504 operated by České dráhy from Ostrava hlavní nádraží arriving at 18:19 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Prosím pozor, řešení číslo 857 linky R18 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov a Zlín Střed s odjezdem 19 hodin 3 minuty z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, hlášení o službě vlaku. Rychlík číslo 884 linky R18 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 19 hodin 10 minut bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o službě vlaku. Vlak Supercity číslo 504 dopravce České dráhy ze stanice Ostrava hlavní nádraží s příjezdem 18 hodin 19 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The Supercity train number 504 operated by Chester.
dopravce Leo Express ze stanice Pargina, hlavní nádraží, s příjezdem 17 hodin 28 minut, bude o 100 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, the train LE number 125H operated by Leo Express from Gamina Aquamanaji arriving at 17:28 is delayed by 100 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak RG číslo 1014, dopravce Regiojet ze stanice Arizov, příjezdem 18 hodin 7 minut, bude o 100 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1014 operated by Regiojet from Kabirov arriving at 18:07 is delayed by 100 minutes. The delay may change. Vlak LE číslo 411, dopravce Leo Express, do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem 18 hodin 0 minut je přistaven na stupišti číslo 1B. Train LE number 411 operated by Leo Express to Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží. Departing at 1800 is ready at platform number 1B. Osobní. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Řešení číslo 706, linky R17, dopravce České dráhy ze stanice České Budějovice, příjezdem 19 hodin 10 minut, bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 563, linky S6, dopravce České dráhy ze stanice Chep, příjezdem 19 hodin 23 minut, bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The intercity train number 563, service EX6, operated by České dráhy from Czech, arriving at 19:23, is delayed by 10 minutes. The delay may change. Vlak Eurocity číslo 124, linky F2, dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 18 hodin 40 minut přijede k nástupišti číslo 3, jižní část. The Eurocity train number 124, service EX2, operated by České dráhy do Praha Vršovice, departing at 18:14, will arrive at platform number 3, south section. Vlak LE číslo 411, dopravce Leo Express, do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem 18 hodin 0 minut odjede od nástupiště číslo 1B. The train LE number 411 operated by Leo Express to Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží and Bohumín. Departing at 1800 will depart from platform number 1B. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak LE číslo 12,
Service EX6 operated by Česká dráhy